Dobrý den, dovolte mi, abych se představila. Jmenuji se Radka Šinkorová a jsem studentkou gymnázia Aloise Jiráska v Litomyšli. Tématem mojí středoškolské odborné činnosti jsou rozhledny a vyhlídková místa turistické oblasti Českomoravské Pomezí k roku 2019. Ještě než začnu se svojí prezentací, chtěla bych poděkovat magistru Petru Hanusovi za veškeré rady a informace, které mi byly při psaní této práce velmi užitečné. Důvod, proč jsem si vybrala právě toto téma, byl prostý. Od malička mám velmi blízký vztah k přírodě, nebo žiju celý život na vesnici. Dále jsem si chtěla rozšířit svoje znalosti o rozhlednách a vyhlídkových místech v blízkosti mého domova. V neposlední řadě bych se ráda věnovala geografii i na vysoké škole po ukončení studia na gymnáziu. Nyní již k samotné osnově prezentace. Prvním bodem, který zde budu probírat, jsou cíle práce. Následně se budu věnovat členění práce, dotazníku, mapě a zpětnému hodnocení. Cíle práce. Nejstěžejnějším cílem mojí práce bylo vytvoření rešerše, kde jsem systematizovala poznatky o rozhlednách a vyhlídkových místech v Českomoravském Pomezí. Sekundárním cílem bylo zjištění vstupného, otevírací doby a také dostupnost dle jednotlivých dopravních prostředků. Posledním cílem, který jsem si vytyčila, bylo stanovení výhledů z jednotlivých objektů. Tak, a teď už k samotnému členění práce. Svoji práci jsem rozdělila na 8 kapitol. V první kapitole jsem se zaobírala problematikou pramenů a literatury. Nejstěžejnějším pramenným materiálem pro mě byly svitavské deníky a vlastivědné listy, s kterými jsem pracovala ve státním okresním archivu Svitavy se sídlem v Litomyšli. Nejdůležitější publikace pro mě byla 333 výletů po rozhlednách Čech, Moravy a Slezska od Jiřího Štekla. Druhá kapitola je zaměřena na turistickou oblast Českomoravského Pomezí. Turistická oblast Českomoravské Pomezí má rozlohu 1556 km čtverečních a díky tomu je největší turistickou oblastí Pardubického kraje. Ta třetí kapitola pojednává o historii rozhleden v České republice. Je to z toho důvodu, že historie v Českomoravském Pomezí není až tolik známa. Další dvě kapitoly jsou již zaměřeny na samotné rozhledny a vyhlídkové místa. Rozhledny jsem rozdělila do 7 podkapitol a vyhlídková místa do 13 podkapitol. Je to z toho důvodu, že za vyhlídkové místo lze považovat kterékoliv místo, z jakého je dobrá viditelnost, jak do krajiny, na město nebo na vesnici. Poslední část mojí středoškolské odborné činnosti patří praktickému výzkumu, kde jsem díky kvalitativní metodě využila dotazník mezi svými vrstevníky. Později jsem si ale uvědomila, že by bylo také zajímavé zjistit, jaké mají znalosti o této problematice také seniori. Pro lepší znázornění výsledků jsem využila grafy. Po mojí levé straně si můžeme všimnout odpovědí mladistvých a po mé pravé straně se nachází odpovědi seniorů. U těchto otázek odpovědí si můžeme všimnout, že odpovědi se některak neliší. U dalších grafů si můžeme všimnout, že u otázky, kde jsem se vytázala, jestli alespoň jednou do roka navštěvuji nějakou rozhlednu či vyhlídkové místo, jsou odpovědi také dost podobné. U poslední otázky, kde jsem se respondentů dotazovala, jakou znají další rozhlednu v okolí Litomyšle, mi obě dotazované skupiny odpověděly Koslovský kopec a Andrův chlum. Ty ve své práci ale neuvádím, jelikož se nachází až za hranicí mnou zkoumané turistické oblasti. Domnívám se, že tyto dvě odpovědi byly nejčastější z toho důvodu, že z Litomyšle jsou velmi dobře dostupné. Chtěla bych zde také upozornit na to, že mnoho seniorů mi odpovědělo, že žádnou rozhlednu v blízkém okolí Litomyšle neznají. Myslím si, že hlavním důvodem může být to, že mnoho z nich už bylo staršího věku, kvůli svému zdravotnímu stavu moc necestují a proto neznají žádnou novou rozhlednu či vyhlídkové místo. Poslední částí mého praktického výzkumu bych vám chtěla představit tuto mapu, kterou jsem sama vytvořila. Jsou zde znázorněny rozhledny a vyhlídková místa v jejich přesných lokalitách. Můžeme si zde například povšimnout, že rozhledny jsou černě a vyhlídková místa jsou znázorněny červeně. Poslední část mojí prezentace je zaměřena na zpětné hodnocení.
Ve své práci jsem využila několik metod, například metodu kvalitativní v podobě dotazníku, dále metodu biografickou, kde jsem zasadila jednotlivé rozhledny do kontextu dějin jejich vzniku. Syntézu jsem využila k sjednocení rešerše do systematického celku. Mnou stanovené cíle byly tímto všechny naplněny. Věřím, že kdyby se touto problematikou chtěl někdo zabývat hlouběji, jistě by vznikla nová impozantní práce. Tímto bych vám chtěla poděkovat za vaši pozornost a za váš čas. Naschledanou!